Všechny zdravím u dalšího videa, co se týká rostlinek. Dneska vám nebudu ukazovat léčivé rostliny nebo léčivou rostlinku, ale chtěl bych vám ukázat orchidej. Opravdu je to česká orchidej. Kdo se rostlinkama trošičku zajímá, tak ví, že v naší přírodě orchideje normálně běžně rostou, nebo běžně prostě rostou několik druhů. A já jsem si našel takovou krásnou lokalitu, kde je orchidej s jménem prsnatec májový. Tadyhle už mám jednu vyhlídnutou, tak vám ji hned ukážu. Koukněte na tu krasavici. Je to nádhera. No, můžeme se podívat i potom na ty listy, jak vypadají. Takový žíhaný jsou. A tohleto je lokalita, kterou jsem objevil s Eliškou teprve loni. Je to taková malinkatá loučka, cirka nějakých, přibližně bych tak odhadoval, nějakých 50 metrů na dílku, kolem 10 metrů na šířku. Je to podmáčená louka, jo, to je vidět, voda prostě. A to je přesně místo, kde tyhle ty naše orchideje najdete. Líbí se jim tady, mají to rádi, je prostě vlhký prostředí. Tam nevidím další, to jestli se ve stínu, tak uvidíme, jak to bude vypadat na kameře. Mám se to vlastně dvě. Tadyhle je jedna. A hned tadyhle vedle další. No, takhle. Takovouhle barvu, krásnou to má. Ono potom na tom sluníčku a v té kameře je ta barva taková jakoby vybledlejší. Takže není to proto, že by měla ta rostlinka jenom barvu, ale je to proto, že prostě ta kamera prostě ukazuje trošičku nereálné barvy. No. A v počítači to upravovat nebudem, necháme to tak, jak to je. Když jsem loni s Eliškou tuhletu lokalitu objevil, tak jsme tady napočítali zhruba kolem 70-80 rostlinek. Letos jsem tady podruhý a můžu vám říct, že těch rostlinek strašně moc ubylo. Jestli jsem jich takových, minimálně méně než polovina prostě jich je pryč, jo. Je to, já nevím, typu takových 30 rostlin, jak tady může být, těžko říct. Jo, byly dřív jako docela hodně vedle sebe. Teď jdu, hledám a skoro nic. Tadyhle jsou nějaký. Jo, jich tady je prostě hrozně málo, no. Jo, ale je to nádhera, podívejte se na to. Jo. Já si musím dát trošičku zblízka, snad to nebude rozmazaný. Jo, to je prostě nádhera. No, ale abych se vrátil k tomu loňskému roku. Takže, samozřejmě měli jsme z toho obrovskou radost, hned jsem se pochlubil kamarádovi, botanikovi, o kterém vím, že to samozřejmě nikomu nepoví, nehledě na to, že ani neví, kde to je, protože komunikace byla přes e-mail. A šli jsme se sem s Eliškou asi za týden nebo za 10 dnů podívat znova, jak prostě kytičkám se daří. No a tam, kde jsme prostě o nich věděli, že rostly, tak hledáme a oni nikde. Akorát po nich zůstaly prostě vyrejpaný jámy. Takže tohleto je prostě něco, co mi fakt jako hnulo žlučí, jo. Tohleto se prostě nedělá. Takovýhle vzácný rostlinky, když někdo si potom utrhne, vyrejpne, zničí to prostě. Není to fér, no. Jo. Vidíte, taký kus zase teď už jdu a zase žádnou nemůžu objevit. Jo, opravdu strašně moc ubyli, no. Tady je to nějaký sešlapaný. Jestli tu byli čuníci, nebo co tady bylo. Těžko říct. Já bych spíš dokonce řekl, že tady bylo nějaký auto. No, tak to je super, ty jo. To bych chtěl prostě tohleto, možná by to za to i stálo, nějakým způsobem tu loučku nechat ochránit, aby sem prostě ta technika zemědělská nemohla. Nevím, co tady hledal, jsem nedojel, tady se otočil, takže bych to spíš typoval na nějakého myslivce, nebo já nevím, těžko říct. Jo. No děs a hrůza. Jo, protože tohleto žádný osobní auto. Musel být nějaký terénák, jo. No a podívejte, tady vidím orchidej.
jídle. Ta jde přímo pod kolama. Taky jednu. Jo, takže to prostě se mi fakt toto nelíbí, to je prostě děs, no. Nevím, jestli se mnou někdo z vás bude souhlasit, ale tohleto by se prostě asi mělo hlásit, já nevím, no. Taky jedna. Nádherná. Tady jde taky jedna taková ve stínu, taková i světlejší, no, to asi odkvejtá, bych tak odhadoval. No, takže asi takhle. Je to jednou stránkou radost, když člověk tyhle ty rostlinky najde, a druhou stránkou smutek, když vidí nějaký blbouni, který sem prostě jenom tak si jedou prostě vyzkoušet, jestli jim to auto projede, nebo co, já nevím, jo, prostě do bažiny a tam se otočí a jde zpátky, jo, prostě žádná činnost a nikde nic, no. Ten ta teprve asi bude kvést, to je na ní hezky vidět. No, je to opravdu pár rostlinek, no. Už jsem loučku prošel vlastně celou tam, kde vím, že rostly. Já se možná ještě zkusím potom dojít podívat, ale to až potom, na nějaký jiný místečko, kousek jakoby stranou. No, podívejte, ta voda. Jo, takže prostě opravdu vlhká louka. To je prostě pro mě, no. Samozřejmě nesmí to být hned posekaný, protože se to pak nevysemení, musí ta louka být posekaná, až prostě budou semena těch prsnatců jakoby zralá, že jo, aby se znova uchytila, no. Je, to mě to tak vždycky dostane, tohleto. Ano, to už je prostě taková, nechci říct blbá civilizace, no, ale lidi si ubližujou sami sobě, no. Je to něco, co prostě by se dělat nemělo, no. Ničit krásu pro nás, pro všechny. Já si myslím, že podívat se na louku, jak takhle krásně kvete, tady kohoutek, prstiřník, že jo. Je to krásný, když to člověk vidí. Tam jsem někde i viděl poměnky. Jo, tady taky jsou nějaký poměnky. Jo. No, tak je to hezký se na to podívat takhle v přírodě, jo, ale trhat to, odnášet to domů, nebo nakonec sem ještě jezdit autem, to prostě může jenom s odpuštěním. Nechci být do videa zprostej, protože to by mi asi potom nebylo by to na to správný. No. Takže prostě tak, no. Já ještě zkusím na závěr nějakou tady najít, objevit, aby jsem se s váma rozloučil. Snad vás to moje povídání moc neunavilo, protože tohle to vždycky mě tak dokáže fakt rozčílit, že no, já vím, že vám do toho nic není, no, ale možná by mělo, možná by se každý měl nad sebou zamyslet, co je správný a co není, no. Nechci to nikomu kázat, každý má svoje svědomí, ale no, víte, takový kus jsem ušel a teď žádnou nikde nemůžu najít, no. Tadyhle, ale to myslím, že to bylo úplně na začátku, že to už jsem úplně začínal. Takže když byla na začátku, tak ji dáme i na závěr. Takže děkuju za pozornost, za to, že jste mě vyslechli. Jak si tady stěžu. A já už jsem takový, já jsem takový většině stěžovatel. No. Já prostě to neumím v sobě držet a když se mi něco nelíbí, tak prostě to chci dát najevo. Chci to prostě každému říct, že takhle ne, no. Tak se moc ještě jednou omlouvám a ať se vám daří. Užívejte jara, konečně přišlo teploučko, tak choďte na procházky do přírody a neničte jí. Ještě možná jednu poslední takovou úvahu. Furt se mluví o nějakém ochranářství, někde prostě nějakou přírodu chránit, nebo já nevím co, jo. Já si myslím, že příroda chránit nepotřebuje, jo. Ona si poradí sama. Tady stačí jenom, aby jsme ji neubližovali, aby jsme ji prostě nechali prostě bejt, ona si se vším poradí, jo. Takže taková moje úvaha ještě na závěr. Takže přeju krásný den.